Štěkni. To už, Gale, přeháníš. Přestaňte se dohadovat. Myslíte, že máme šanci se z toho dostat? Ano, máme šanci, ale dost malou. To je muž nebo žena? To je žena. Ale tohle není první třída. Stop pro druhá. Ne. Bože. Víš, kámo, ona je ta pravá. Vážně, je to ta pravá. Věčná sláva, to by bylo co. Za 3 roky by nás taky mohli vybrat. Radši tebe než mě. Ne, to nemusíš dělat, prosím. Možná bys měla jít, ano? Johnny English, přišel jsem za Pegasem. Klid, nemusíte tak spěchat. Starý svět schoří v ohních řemeslné práce. Lesy se vykácejí. Vznikne nový řád. Budeme pohánět stroj války mečem a kopím a železnými pěstmi skřetu. Pane, přístroj nebyl dosud plně vyzkoušen, jestli se něco pokazí... Puste už ten stroj! Pane Mančasi? Kam? Je vám něco? Běž! Běž! A přesto stále bojuješ. Co zatím je? A co vás k nám přivádí? Co mě k vám... Jo, chápu. Já svědomí. Já vím, dělám si ze všeho prdel, ale já ho mám a chci ho ukájet na něčem důležitým. A nebejt jen k smíchu. Omlouvám se. Pánové, jdem po svý. Ten program, co jsem sestavil pro počítač, asi bychom neměli čekat, mohli by nám ho ukrást. Víte, co tím myslím? Ne, tak docela. Co vlastně nemůže čekat, vy nebo program? No já. Vlastně ne, on, ten program, jistě. Aha. To je famózní. To je to nejlepší, co jsem kdy ochutnala. Já jsem myslel, že tím už jsem. Ne tak rychle, kovboji. Ale já... Teď poslouchej. Tenhle cirkus pro nás znamená všechno. A jestli uděláš cokoliv, co tenhle cirkus ohrozí, tak budeš mít co dělat se mnou. Kapíš to? Sadil jsem se s mým otcem. Já tvrdím, že v tom turnaji nepřežiješ ani 10 minut. Otec je proti. Prý nepřežiješ ani 5. Ta věc je přímo vraždící stroj. Vsadím se, že jenom čeká, až usneme a pak prásk. A jsme snadná kořist, příteli, jako sedící kachny. Co tady děláte? Proč vás k tomu projektu přizvali? Pro případ, že byste uspěli. Nepomočil Gunther někoho z vás? Ne, to ne. Díky bohu. Proč přidáváš trápení už tak utrápené mysli? Nás pusťte dál, povězte nám, co víte, a my vám řekneme, co víme my. Ano? Tak jo. Jsi mazanej. Nemohu chodit a hovořím skrze tento počítač, ale nejsem deprimovaný, protože mám dar poznání. To je lež. Myslím na sebevraždu každý den, ale vy byste se měli ze svého života radovat. Můžete chodit, mluvit, utřít si vlastní zadek a taky tu je sex. Já neměl sex už léta.
ale za cenu smrti a zkázy. Ano. I za tu cenu. Hele, nejsem žádný vědátor, ale přijdeš mi zesnulej jakože dost. Takže začněte třeba tím, že jim nebudete říkat skopci. Řekl jsem skopci. Ano. Já řekl skopci? Ano. To mi nějak vyklouzlo, pane ministře. Mohu se spolehnout? Ano, spolehněte se na nás. Jen si vzpomeňte na tu aféru se žluťákama. Tedy s těmi Aziaty, myslím. Všechno proběhlo v klidu. Přesně tak. Parley. Parley. Parley? Tu zatracenou skopovou hlavu, která to vymyslela, bych dal rybám. To byl jistě Francouz. Takže podívejte, včerejší noc. Ano. Nejdu nevhod? Ne. Tak fajn. Nechci, aby si smyslel, že takové věci dělám běžně, protože je nedělám. Gale, máš rád zvířata? Jo, proč? Dnes si jich užiješ až? Takže čím dřív se pustíte do práce, tím dřív to bude chutné jako hovno. Vážně? Stacy! Dala jste mi do oběda hovno? Oh. Pořád posouval hranice a jednoho osudného dne to bohužel přehnal. Hlaste se. Longbottom, že? Vstaňte. Profesorka Prýtová mi říkala, že máte vlohy k bylinkářství. A co když ji prostě strčíme zpátky do jejich dveří? Cože? Majku, přemýšlej. Když ji dveřmi pošleme zpátky domů, všechno bude zase normální. Někdy nashledanou. Doktore Jackson. Omlouvám se, že naše chyba narušila váš obřad. Nezlobte se, máte moji soustrast. Upřímnou soustrast. Upletli ti zlí. Sundejte nám to. Sundejte. Ticho ty! To je k ničemu. Všichni skřeti v Mordoru nás uslyší. Svažme ho a nechme tady. Ne! To by nás zabilo. Zabilo by nás to. Prokázala jsi mi službu. Tvoje laskavost. Ti ho platím svou. Plamení? Vždyť hořím! Přines deku nebo něco! Zatraceně! To nepomáhá! Zkus hasičák! Ty idiote, přestaň! Tak, bratře, už nemám žádnou strategii. Čeká nás poslední společná bitva. Narosky. Je to fofr, jak se země kolem měsíce točí. Slunce, Ne, když je placatá. Co ten chlápek dělá? To jsou Korejci. A ty jsou do práce jak děsi. Makají ve dne v noci. Někdy přece musí spát, není to nad člověk. Ne, mají techniku, uvidíte. Dostanu 50% z kořisti. 15. 40. 25. A koupím ti klobouk. Hodně velký. Ale ne. Co ty víš? Už jsi někdy použil mléko dvojhlavého jednorožce? Já, tedy ne, ale Metuzalix ho používal často a kdyby to bylo nebezpečné, určitě by mě byl upozornil. Tak znovu svou ženu miluju. Chci, aby byla šťastná, aby se jí dařilo. Ale občas bych ji... Ty pitomci jsou tak nudný, mám chuť vzít meč a useknout si vlastní péro. A ten projekt hotelu? Příšernej. Nejspíš viděl nějaký pořad o asijský architektuře. Čemu nám je debilní řeka v hale? Radši další pokoje, ať máme víc prachu. Najezte se co nejrychleji, ať můžeme co nejdřív odejít na alkoholový žele. Potřebujeme vaši pomoc. Jakou pomoc? Naučíte nás dělat nový cirkus. Amerikáno cirkus. Získáme nový zápal, uděláme nové představení a všichni pojedeme do USA. Harry Potter. Harry Potter?
Já jsem doktor Boff z bloku řízeného šílenství. Možná, že si zaslouží zemřít. Ale když ho vidím, lituju ho. Budeme hodně ušcí. Takže mizíme. Raymonde, a není to Kevin? Dlouho jsme se neviděli a když je o tom řeč, můžem dělat, že jsme se neviděli ani dneska ze známosti. Tak prejme. Máme tu děti, které umí procházet zdí. Máme tu děti, které si myslí, že umí procházet zdí. Neměl jsem čas založit rodinu. Léta svého mládí jsem strávil se svou láskou. A vaše superschopnost? Parkování podél? Omlouvám se, to bylo kruté. Takhle vyjíždím, když mám nervy. Už jsem hodnej. I když někdy si myslím, že jo, člověk musí být hodně blbej, aby to podepsal. Poslyšte, já se s nima vídám často kvůli těm počítačům a musím říct, že dřív jsem měl na ně špatný názor. Fakt? Takže je to vlastně ještě horší, co? No ne. Ne, vlastně lepší.